Vítejte u DVTV. Prvním hostem byl dnes ministr za KDU ČSL Marian Jurečka. Téma eurokomisař. Tím řešením by mohlo být jméno kandidáta mimo Pavla Mertlíka, mimo Věru Jourovou. Selhává vládní koalice v evropské politice? Eurokomisař je prostě v Česku považován za tradičně za stranickou trofej. Tahání jako zajíce z klobouku. A to si myslím, že je právě ten nedůstojný moment prostě toho výběru. Nakonec herec a režisér Miroslav Krobot, díra u Hanušovic i Davidské divadlo. Dal jsem si takovej dvouletý zákaz prostě tam i režírovat v Davidcích. No.